stejně bude používat telefon. Užíváme ho výloženě, fakt, když tam se rozšaluje, takový ten pullover, to je případný. Prosím! Díky tomu, že je to 15. ročník, hodně si zakládáme na bezpečnosti, což si myslím, že vy to zase na té trati určitě uvidíte a hlavně potom i závodníci oceníte. Děkuji našim hostům, tímto považuji náš závod za zahájený a prosím závodníky kategorie originál, aby se připravili ke startu na první rovníšku. Taky koupit, Kačka. Na start. Hezký pohled. Pořadatelé, aby se odebrali na...
To lítá doleva doprava. To se nějak zaostřil, co to dělá? Závodníci, odeštáme se. Ale jako má odřenou Thank you.